dalšího videa, já jsem Wordík a jdeme na to. Dneska jsem si pozvala zase kajmánka. Kajmánku, dělej! Skrč se. A Adíka. A dneska jsme se připravili takový prostě today story, no nechcem popílet, ale připravili se. No takže dneska se nám stalo to, Adam to řekne, tady Adík. Prostě jak jsem odpálil jako baseballku a on naletěl před celou třídu až skoro ke koši. A teď se nám stalo prostě, že jsme měli takový výtlem, hlavně já. A já jsem včera tady postříkal půry zónama a... Není to vidět? Mně se taky lepí vlasy, víč kajmák. Kajmánek se jí svalil. No, z celýho kopce skoro. Já jsem úplně ulepený od toho kajmánka. No, z tady toho kopce se kajmánek svalil. No a my prostě tady máme takový bunkr náš a... No, my asi za chvilku ozvem, a nebo ne, vlastně ne, neozvem, tady a ty vole, ty to nech a asi počkej, bude se. Mám žádný věci, ale radši ne. A pište, co máme točit. Tak pojď tady mám dělej, vole, jde sem, skoro už je tady, vole. Ukáž, dej mi jí plechu. Schválně se radši tady, kajma. Jdeš tam, je tam. Co? Už odešel? Dobrý. Ale cyklista tam jede někde tam, no nevím, nelez tam. Kajmánku, papa, už jdu, počkat, podržíš mi tu kameru zatím? No něco tam zatím. Dobrý den. Já bych potřeboval, abyste napsali nějaký challenge, jako co máme točit. Jako, my nemoc jako nemáme nápady, ale mě nechcem kopírovat. No copyright. A Adík tady veze po stromě jak největší orangutan. Pojďte, já se spadnu. Komentátor akorát, že Vinírovi. Hoši, jde mi ukázat houpačku. Našel jsem takovou houpačku. Já jsem našel takovou houpačku, takže Wordík vám ji teďka předvede. Tohle je furt říká na ten cel. Tak moje máma, jo? Tady kajmánek nám schodil všechno tohle. Všechno tohle nám schodil. Tady jsme měli takhle. Pozor, podrž to. A tady ještě jedna